Záchranná zdravotná služba Zamet letos slaví 20. výročí. Za tu dobu dosáhla mnoha úspěchů. Ovšem bez lidí v této organizaci by to nešlo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, přeji vám vše nejlepší. Čau, bratia zo Zamedu. Přeju vám všechno nejlepší k vašim 20. narozeninám. 20 let je dlouhá doba a podařilo se vám vychovat silnou komunitu záchranářů. Přeju vám, ať překonáváte hravě další překážky a vychováváte další generace kvalitních záchranářů. Všechno nej. Zamet je skvělý, protože investuje do vzdělávání svých zaměstnanců a přejí k 20. výročí mnoho štěstí a zachráněných životů. Vážení přátelé ze Zamedu, chtěl bych vám pogratulovat k vašemu 20. výročí a popřát vám do dalších let mnoho energie, elánu, protože s takovou chutí a sílou, jakou se staráte o své pacienty a jak se dál vzděláváte, jste pro mě velkou inspirací. Milý Zamede, přeji ti k výročí 20 let vše dobré a jelikož slavíš stejně jako Komora záchranářů toto krásné výročí, tak přeji hodně úspěchů a hodně zachráněných životů do dalších let. Zdravím z Hradce a přeju Zamedu, aby byl dál lídrem v oblasti záchranné služby na Slovensku a budeme se moc těšit na další spolupráci. Zdravím kolegy ze Zamedu, blahopřeju ke 20. výročí fungování ve Slovenské republice a těším se na další spolupráci, jak ve výuce, tak například v soutěžích. Pozdrav z Hradce. Zamedu je 20. Je to vlastně taková krásná mladá žena, se kterou jsem velmi rád, která mi dává a pevně věřím, že bude dávat plno příležitostí a zosobňuje všechny lidi, kteří v něm pracují. Pevně věřím, že budoucnost je vaše.